4 stupně vody. Takže to necháme, vždycky když se bagří startuje, tak by se měl nechat ohřát ta voda a prostě i celkově motor, všechno, hydraulický volej a tak, tak by se měl ohřát, já nevím, na těch aspoň těch 50 stupňů, ale provozní teplota té vody je 70, 72 stupňů, nějak tak se to pohybuje. Jo? Předtím si člověk zkontroluje, jestli tam má naftu, jestli tam má hydraulický volej, jestli tam je normální volej v motoru. Jinak, bagřík má 1200 kg, myslím si, že je nějak 11 kW, něco takového, ale je to štěňátko, co si budem povídat. Není to nějaký trhač skal nebo tak, ale já si myslím, že na to moje prostě bude stačit. Já si s tím tady párkrát zablbnu, vykopnu si nějaký větší díry a potom víceméně ho budu používat na úpravu pozemku, na nějaký nandavání kompostu, někde zraju něco, jo? Podle mě to bude v pohodě. Už jsme asi víc jak 30 vteřin žhavili, takže si nastartujeme. Necháme běžet. Ale k bagříku mám svahovku, kterou majitel mi teda sám řekl, že je hrozně těžká a má snahu ten bagřík převažovat normálně. Že ji zkoušel a že je na prd. Takže říkal, že jediná možnost by byla, tak když je prázdná ta svahovka, tak asi ten bagřík nepřesahuje a myslí se asi, když je to rameno úplně co nejvíc natahlý, jo? Protože ta svahovka má třeba 50 kg, možná, že má i víc, co tvojí člověk unese, jo? Ale na druhé straně bagříku prej se dají předělat závaží a potom už by to nemělo dělat. Takže nějaký si potom vykutit. Jinak k tomu mám takovouhle dvouzubovou radličku nebo lžíci, která taky není používaná vůbec od toho majitele a říkal, že všechno odbagroval tady tou. Jak na nakládání, tak na hrabání, že mu to prostě vyhovovalo a jel tady tou. No a já jdu taky s tím, no. Tak se koukneme, jakou máme teplotu. No, už máme skoro 70, můžeme jet. Takže je tady 5 páček, nebo 6 třeba, ale 5 po. Tady máme plyn, tady máme pohyb toho stroje. Pravej pás, levej pás. Mačknu dopředu, točí se to dopředu. Je to jako tank, jo? Chceš jít dopředu, musíš mačknout obě páčky. Chceme jít dozadu, tak mačkneme dozadu. Ale čím pomalej mačknem, tím to propouští méně oleje a tím pomalej to pojede, jo? Když to mačknu rychle, tak tohle je maximální rychlost. Tak. A máme tady dva další. Tyhle ty ovládají tu lžíci. Já to ukážu takhle, aby to bylo vidět. Dolů lžíce, jo? Nahoru. Otáčení stroje. A potom je tady mimo osí kopání, který ti umožňuje kopat v nějakých stísněných podmínkách. Většinou u nějaký zdi, u plotu, u stromu nebo něco takového. To je tím, že se pustí tamhle ten plyn a tady jsou takový gombíky ze zhora těch čudlíků. To nemůžu udělat, když mám jenom jednu ruku, jo? Takže musíš mačnout tamto a mačneš a potáčíš doprava nebo doleva. Tohle. No a to je nějakým způsobem mechanika toho stroje. Vypadá to strašně jednoduše. Ale když si do toho sedneš, tak se ti ty páčky strašně pletou. Furt něco prostě děláš špatně. A tu zkušenost a ten skill s tím opravdu získáš po nějakých těch, majitel říkal, tak 20 hodinách. Já už to mám po 15. Ne, já si dělal srandu. Je to samozřejmě toto úplně povrchový informace, jo? Takže my teď jdeme na místo, kde budu odvážet víceméně dobrou zem, bez kamenů, bez kořenů, takže úplně ideální se na tom učit. To znamená to samý, jo?
když se s tím budete chtít učit, tak to ne, určitě se s tím neučit někde, kde je nějaký tvrdý podloží, nebo kde jsou nějaký kořeny a tak dále, jo. Já jsem s tím nejdřív prostě jezdil, oral políčka a takovýhle, jenom se s tím strojem prostě naučit. Spotřeba stroje, je to nějaký 2-litr diesel, motor nějaký, který pohání normálně běžně dynamo, takže vysoké otáčky mu vyhovujou a víceméně nemá cenu snižovat ty otáčky nebo ho zbytečně startovat, třeba ho nechat 10 minut běžet a potom ho odstartovat na 2 minuty, to se prostě nevyplatí, jo. Tomu motoru se takhle ubližuje, ten motor má radši, když běží prostě, furt trtá. Jo, takže jako jo, jsou tam nějaký tak zhruba 3 stupně otáček. To znamená i rychlosti olejového čerpadla, jo. Tohle je nejmenší rychlost. Tohle je největší rychlost. Takže bych řekl, že tam jsou to třeba 3 rychlosti. Někde potřebuješ jako menší tlak toho oleje, nebo jako si s tím chceš víc hrát, tak jako si tam dáš tu menší rychlost toho motoru. Jinak co? Jo, a ještě tady máme jednu páčku, ta je tady ta, a ta ti ovládá tu přední radličku. No, viděli jste, šla nahoru. No a my jedeme na místo, kde budu bagrovat, s tím, že dneska budu používat jumpřík. Že tady tím to naložím, tady tím odjedu a vyklopím to, jo? Nějaký zkušenosti už s tím trošku mám, protože jsme s tím vozili ten hnůj a je to docela šikovná věc, uveze to úplně jako raketu. Podle mě to uveze třeba tak 800 kilo, možná i tunu, to nevím, uvidíme. Tady mám tady takové dost bláto, takže uvidíme, jak budeme nakládat. Jdem na to. Těším se zase jak malej kluk. Pruser je, že ještě není zimní nafta nikde, takže tam je furt letní, tak já ji musím vytrtat. Sakra, i ty kanistry, co mám nakoupený. Ježišmarja, já budu muset furt bagrovat, pane bože. Hele, můj plán je, tady vidíte ty zuby, jak jsou v tom, tak ještě potřebuju tak půl metru jet dozadu a udělat tady opěrnou zeď 10 metrů dlouhou. A ještě asi vybagruju tenhle javor. Ale můj plán je teď odvozit nějakou hlínu, pokud možno. Chci to prostě vyzkoušet, jak to půjde. Takže nechal jsem si tady bagřík zaparkovaný a jdu pro jumper. Seznámení s jumperem. Je tady nějaký benzínový motor. 9 HP, vím prdle, co to je. Já bych řekl, že to je třeba nějaký 4 kW, 5 kW, něco takového, jo. Jsou tady 3 páčky. Je to jako u toho bagříku víceméně. Tohle jsou páčky, které ovládají pásy. Takže jede dozadu, jede dopředu. Jede dopředu, jede dozadu. Můžeš tady kombinovat, když se chceš otočit rychlejc, tak jednu dáš dopředu, jednu dozadu a točíš se na místě. Je to paráda. Tady ta páčka, dopředu to má radličku, která je docela šikovná, protože ty si vyklopíš kopičku a můžeš si tu kopičku trošku srovnat, aby si napříště tam měl docela přístupnou cestu. No a tady ta páčka, když dáš také dolů, tak začne si vyklápět. A když dáš takhle, tak se tak to sklopí. A má to sílu, jako jo, ta vyklápěcí hydraulika. A jinak startování je úplně jednoduchý. Dáme si tič. A to je všechno. Protože to je benzínový motor, tak nepotřebuje. To měl jsem dát víc plynu, no. Musíš dát víc plynu, sitič, no to jsem. Dáme. No ale musím řídit dvěma rukama, no, takže nemůžu natáčet teď.
když vás práce baví, tak prostě člověk dělá do noci úplně vysloveně. Nevím, kolik toho bude vidět, asi nic na těch záběrech. Bagry už jsem zavéz, bagříka a tanka. A rozhodl jsem se, že vybagruju tenhle strom. On mi tady bude vadit i do budoucna, on mi tam bude stínit nahoru, je to javor, já nechci říct, že je to bezcenný strom, jako to se týká užitku, akorát z něho padají furt vrtulky a listí, něčím to tady zesílím, tu mez, ale já tady chci vybudovat 10 metrů opěrnou zeď, jo. A ten strom mi tady bude vadit, takže říkám, začal jsem bagrovat, takže tohle bude určitě jedno solo video a buď, jestli se mi to povede. Protože ten strom je jako pořádnej. No a koukejte, je vidět třeba měsíc. Říkám, když člověka práce baví, tak nekouká na čas. Takže jsem tady, jo, jumper, jako úplně jsem překvapený. Fakt se do něj vejde hodně. A uveze to úplně, když se ho jakoby přeložím, úplně tam budu kopičku, tak to prostě uveze. Sice udělá hrozný bordel, ale to je jakoby ty stopy, ale to je tím, že prostě teďko nebláto, no. Kdyby tady nebylo bláto, tak jako jo, ale tady to, já to ukážu, až bude světlo, jsem spokojený tady s tou rampou, co jsem tady udělal a mám to takovou, helejte se, já si hlíny vážím, já bych ji nehodil někde z meze, protože jsem taky neměl zahradu. Předtím. Takže prostě vím, jak jsem jezdil pro hlínu, prostě řečeno, kdekoliv se někdo co kopalo, a tak jsem se zeptal, aby jsem si mohl do skáru hlíny. Takže já k hlínu nevyhážu. Já si tady takhle, hele, dám jí semdle a tady ji mám schovanou. Když budu potřebovat, tak si ji odtud můžu kdykoliv odvést. Ale chci pokračovat takhle dál. Ale bylo tam muset asi přesadit ty maliny a tak. A to nevadí, máme spoustu nádob a samozřejmě co dělat. Takže zatím, tohle bagrování je. Na konci zjistil jsem spoustu zajímavých věcí, co se týká se toho bagrování. Teď mám 15 motohodin, přesně jsem koukal na to, že mi chybí 5 motohodin a budu mít 20, jo, na tom bagru. Takže mám 15 motohodin teď bagrováno. A no, ty poznatky řeknu, až bude den a ukážu to na páčkách, no. Kdyby to někoho zajímalo, kdo si chce počít třeba minibagr, myslím si, že takováhle věc by mu určitě mohla pomoct, protože si budeme myslet, že ten bagr potom je špatný nebo je k ničemu. Ale víceméně to jsou ruce k ničemu. No ale jako co? Každý se to musí naučit. Nebo když se člověk chce, tak se to naučí. A jediný, kdo tady blázní, je Bibina, ta už v hodinu se těší, že jedem domů. Já jsem si šel jenom pro kafe, ještě jsem to chtěl poklidit a tak. Takže to je všechno dneska s povídáním. Bavilo mě to moc a zítra se těším, doufám, že nebude pršet, protože jestli nebude pršet, tak jdu zase bagrovat, že? To je zatím.